Dobré odpoledne, případně čas, ve kterém se na nás zrovna díváte. Tohle je taková docela sváteční chvíle. Je to dáno dámou, se kterou si můžu vyprávět následujících přibližně 20 minut. A je to jedna z našich nejzásadnějších operních pěvkyň, sopranistka Eva Urbanová. Dobrý den. Dobrý den. Já jsem si uvědomila, že ono vlastně, já nevím, jak moc málo nebo jak moc hodně stačilo k tomu, abyste třeba nebyla operní pěvkyní, ale byla, dejme tomu, operátorkou někde v západních Čechách u počítače, anebo rockerkou zpívající se svou kapelou. No tak to byla taková ta moje urputnost. Já jsem vždycky chtěla zpívat. Napřed to byla ta rocková hudba. Pak jsem si vlastně našla, když mě teda nevzali na konzervatoř, že mám moc velký hlas a nikdy nikdo mě nenaučí zpívat. A tak jsem si našla soukromé, jak se říká, vzdělávání hudební, a to byla na 4. lidové škole umění v Plzni a tam byla paní profesorka Ludmila Kotnauerová a ta mě vlastně naučila zpívat a s tím, co mě naučila, tak jsem se vlastně dostala na ta všechna pódia těch světových scén, kde jsem zpívala. Vy jste říkala, měla jsem moc velký hlas, ale předpokládám, že právě v opeře, to je zrovna disciplína, kde ten hlas by velký opravdu měl být, tak v čem spočíval váš handicap vaší velikosti? No já jsem si to do té doby, než mi to pan profesor na Pražské konzervatoři řekl, také myslela, ale on prostě jednoznačně mi řekl, zpívejte si doma, vás nikdy nikdo nenaučí zpívat, máte moc veliký hlas. Takový hlas, který máte vy a se kterým jste se nakonec prosadila na velkých světových pódiích, tak se vlastně hodí pro jaké typy úloh? Vy jste označována za dramatický soprán. Takže co se s tím hlasem dá, případně co neumožňuje ten hlas? Tak samozřejmě nemůžu nikdy v životě zpívat třeba takovou Královnu noci. To, jak já říkám, musela by jsem si asi stopnout na štafle a stejně by mě to nepomohlo, že ty vysoké tóny, prostě ty koloratury nemám takové. I když určité typy koloratur mám, zpívala jsem třeba Leonoru v Trubadurovi, takže jako, anebo jsem zpívala i Normu, ale to bylo vlastně v tom, dalo by se říct, v tom začátku. Protože ten hlas se vyvíjí, ale vím, že už ve 13 letech, když jsem se učila ve středních Čechách na Lidové škole umění u Markéty Strnadové, a ta mě tehdy chtěla jako přihlásit na konzervatoř a moje babička, ta řekla, že raději skočí pod vlak, ale že nikdy nebudu dělat nějakou hopsandu někde. Takže vlastně z toho se šlo. A ta mi vlastně ve 13. řekla, si pamatuju tu větu, ty budeš jednou líba. A já na ní tak koukala, říkám, já nevím, o čem mluvíte, páno, budeš libuše. Tehdy mě to vůbec prostě jako nezajímalo, jako co mi říkala, protože opera byla pro mě opravdu vzdálená, protože já s mojí maminkou jsem se dívala vždycky jenom na Rusalku a tím u nás opera začala a skončila. Takže jako už vlastně ve 13 letech mi ta paní Strnadová, ona byla altistka, tak mi řekla vlastně, že jsem dramatický soprán a že budu zpívat ty dramatické role a že budu zpívat tu Libuši. Takže i když už mezi námi není, tak měla pravdu a ty dramatické role mě vlastně celý život, dalo by se říct, provázejí. A ve všem, co mě řekla, tak vlastně to se mi vlastně splnilo. Když si povídáme o těch hlasových rejstřících, tak je třeba soprán, protože tam člověk opravdu tedy namáhá to ústrojí velmi. Vy máte 3 oktávy v rozsahu. Tak trpí ten hlas nějakým větším, mohutnějším opotřebením a děje se s ním v průběhu let něco jiného, než třeba s altem? Já si myslím, že to není tak jednoznačné. Když máte, dalo by se říct, dobrou techniku a umíte s tím hlasem hospodařit, tak si myslím, že je to úplně jedno, vlastně, jaký máte hlas, to je můj názor. Ale samozřejmě, ať je to dramatický soprán, dramatický tenor, dramatický bariton, ať jsou to všechny ty dramatické hlasy, tak pro ně jsou ty takové ty nejtěžší party v těch operách. Takže samozřejmě, jako mohou vám třeba časem ubývat fyzické síly, protože potřebujete opravdu na to výbornou fyzičku. Když jste začínala s tím svým rokem, ke kterému máte vztah stále a vy dokážete ty žánry vážně stále kloubit, protože vy si zaspíváte opravdu rokový nářez, ale potom si stoupnete a vystřihnete teda nějakou úlohu v úplně jiného charakteru.
Jak moc jsou neslučitelné nebo slučitelné věci? Jak se na to dívají třeba vaši hlasoví pedagogové? Jakože zase řeže do toho Big Beatu. Tak hlasoví pedagogové, které jsem měla, tak ty mě v tom vlastně nebránili, protože moje profesorka paní Kotnaurová, tady jsem zpívala s tou rukou kapelou, tak se chodila čas od času na ty koncerty dívat a říkala, jo, zpíváš dobře, máš to posazené vepředu, zpívej si, neřveš, tak je to v pořádku. Takže jako ta mě vůbec v tom nebránila, měla jsem veliké štěstí v tom asi. A hlavně ona věděla, že já trpím neskutečnou, až dalo by se říct, nepřekonatelnou trémou, když jsem zpívala vážnou hudbu. Protože pro mě to bylo, ježiš, teď budu zpívat Dvořáka nebo Smetanu. To. Ale když jsem třeba zpívala Queeny nebo třeba Nazarety, prostě tak to mi tak nepřišlo. Prostě to jsou jenom Queeny, i když já jsem prostě Freddieho Mercuryho milovala úplně neskutečným způsobem. Ale nebyla to ta vážná hudba. Takže já jsem k tomu neměla asi takovou až dalo by se říct pokoru, nebo prostě... No, respekt. Respekt. No, byla ta hudba vážná a já jsem k tomu vážně přistupovala. No a vlastně ta roková, ta moje roková taková, dalo by se říct, krátká kariéra, předtím, než jsem se rozhodla pro tu vážnou hudbu, tak na tom jevišti jsem se zbavila absolutní trémy, protože... Já jsem si to v tom mozečku tak jako srovnala, že vlastně je to takové určité show. I ty popoví zpěváci dělají určitou show na tom jevišti. A my děláme teda jinou show, ale je to vlastně také svým způsobem pro pobavení diváků. A je to vlastně show. Takže já jsem si to takhle srovnala. Nevím, jestli to je správně, ale mě to... pro můj život velice pomohlo a tím pádem jsem pak dostala až takovou jako tu drzost, že jsem klidně za pár let na to předspívání i do toho Národního divadla přišla, i když jsem byla teda žačkou Lidové školy umění a vlastně jsem tam tehdy na tom předspívání jsem zaspívala, jako kdybych byla absolventka konzervatoře, takže jsem neměla strach. Vlastně jste to trošku předběhla, protože mě to zajímalo, co člověk všechno musí mít uvnitř, případně jako s čím vším si musí pracovat. Pakliže jenom trošku tou trémou trpí. A vy jste někdy na konci 80. let začala zpívat v Plzeňském divadle. 10 let na to už stojíte v Metropolitní opeře a tam jste se dostala na to jeviště taky za nějakých velmi zajímavých okolností. Tak co to s člověkem udělá, když je to velké poprvé? Je popsatelný, zapamatovatelný ten stav? Myslíte si třeba to moje vystoupení v Metropolitní opeře od druhého jednání v opeře Lohengrin, kdy vlastně to zpívání té Ortrudy vlastně pořádně začíná? To je, u mě je to absolutně jednoduché. Já jsem věřící člověk, takže já to mám v té hlavě tak, jako by se dalo říct, jak se říká, srovnané, že, jak já to říkám, požádám o pomoc, samozřejmě vím, že musím hodně pracovat, aby se to povedlo. To není o to, že požádám nahoru někam tak jako o pomoc, aby mi ti, v které věřím, pomohli a můžu tam to tak jako, jak se říká, lážo plážo odspívat. Ne, znamená to velikou disciplínu a velkou práci, velké nasazení. No a tak jsem si to tak jako, jsem si řekla, napřed jsem si myslela v té Metropolitní, že je to legrace, jestli ze mě někdo udělal srandu. Pak jsem zjistila, že je to opravdu pravda. No a s tou jejich pomocí jsem najednou měla pocit, že jsem měla jsem takový klid v duši, že jsem si říkala, mně se nemůže nic stát. Já musím, jak se říká, jak já říkám, jenom makat celé to představení. Když to teď tak říkáte, musím makat, tohle to je vaše nastavení vůbec? Máte to tak ve všem? Já si myslím, že ano. Makat? Ano, já jsem si celý život všechno, ať to bylo v čemkoliv, tak jsem si, jak se říká, vždy pořádně, poctivě odřela. Smím se zeptat, protože vy jste to zmínila sama, máte svou víru, byly situace, kdy jste se opravdu o ní musela zcela zásadně opřít? Já si myslím, že celý život se velice o ní opírám a zásadně jsem se o tu víru opřela.
A to ještě bylo za, jak se říká, bývalého režimu, kdy jsem zpívala na krajské oslavě Velké říjnové socialistické revoluce v západních Čechách. A krajská inspektorka strany mi řekla, že ten křížek si musím sundat. Tak jsem chtěla odejít. Všichni mi říkali, pojď zpátky. Pak samozřejmě jako všichni praví Češi mi řekli, dej si to takhle na záda, ten křížek, ať není vidět, ať jí zpívat. Tak já, když jsem vcházela na to jeviště, tak jsem si to otočila dopředu a stejně jsem s tím zpívala. A ona mi řekla, za to vás zničím. A já, pan, vy mě zničit nemůžete, protože já věřím v něco, co opravdu je. A oni mě ochrání. A také je pravda, že jsem nastoupila do Plzeňského divadla a po letech ta dáma přišla, když jsem měla v Plzni koncert za mnou a jenom po koncertě a jenom se mi zeptala, víte, kdo já jsem? Já pám, ano, vím. Víte, že jsem vás tehdy mohla zničit? Já pám, nemohla, vy jste jenom člověk. A jenom zlý člověk. Takže se otočila a šla pryč. Mimochodem, jaké je to prostředí, opera, operní svět, viděno zvenku? Je to ušlechtilý prostor, zlaté portály, krásná velká hudba. Ale co se děje mezi těmi lidmi uvnitř? A jak moc to mezi nimi je stejně čisté a zlaté? Nebo není? Já to řeknu úplně jinak, vám odpovím. Jsme všichni soulisti a všichni chceme být nejlepší. Vy jste se vlastně dostala, není to tak dávno, taky do velmi zvláštní situace, a to byl celý soubor Národního divadla, kdy byly takové nepokoje kolem nového šéfa, který měl nastoupit. A dokonce jste se dostali do stavu jakési stávkové pohotovosti. Na vás bylo nahlíženo jako jedna z takových těch zásadních postav, které to stělesňují, celou tu atmosféru asi. Jsou to ojedinělé stavy, do kterých se může člověk v angažmá kdekoliv dostat, anebo tohle to bylo něco mimořádného? Pro mě je mimořádné to, že to je Národní divadlo a že si ho postavili Češi a já si toho velice vážím. A je to pro mě jako pro českou operní pěvkyni ta nejvyšší meta, kterou jsem mohla dokázat. A byla jsem vždycky vděčná za to, že jsem mohla zpívat Libuši, tu překrásnou operu českou. A pro mě to bylo, jelikož jsem velká vlastenka, tak pro mě to bylo právě to vlastenectví, které prostě, já si myslím, že Národní divadlo by mělo být české. Je to ojedinělá stavba, ojediněle vlastně, je to ojedinělý stánek vlastně kulturní. Třeba někdo to cítí jinak, teď žijeme v Evropské unii, já teda stále. Ano, Česká republika je členem Evropské unie, ale já žiju stále v České republice, to je pro mě dominantní. Takže to byl takový úsek, no a zase mi pomohli ti, tak to dopadlo přesně tak, jak oni chtějí. A ono se to nějak vyvine a s panem šéfem jako vycházím dobře. Mě nikdy v životě jako on nějak neublížil. Ale prostě je tam, on nemůže pochopit nikdy, co třeba já nebo třeba jiní Češi k tomu divadlu cítí. On, to je mu absolutně vzdálené. Že to se je, nemůže vpravit do české mentality. Ano, to je prostě to naše vlastenectví. Já jsem zpívala v Norsku několikrát a oni tam jsou také jiní. Prostě to je naše, tak měla by to být naše česká hrdost. A myslím si, že vstupem do Evropské unie u spousty lidí ta česká hrdost trošičku tak šla hodně, hodně, hodně dolů a jsme občané Evropské unie. A takhle vy se necítíte? Ne. Já jsem Češka. Mm-hmm. A ta Česká republika patří do Evropské unie. Jak to máte s tím cítěním toho češství? Jestli to na člověka dolehne ještě více, když zpívá na zahraničních pódiích? Vždycky jsem byla neskutečně hrdá na to, že máme takové skladatele, jako prostě Smetana, Dvořák, Janáček. A když jsem to vždycky zpívala, jak já říkám, venku, tak to bylo tak neskutečně přijímané s takovými ovacemi. A to je právě to, proč mi vadí, že my nejsme tak hrdí na tu naši českou zlatou kapličku.
protože to je pro mě to ojedinělý skvost na celém světě. To bychom vlastně mohli přenést tady tenhle ten stav, jak doma neumíme vlastně ocenit to, co máme. Tak kdybych byla konkrétní ve vztahu třeba k hudbě, tak to může být postoj k hudbě Leoše Janáčka. Protože všude možně ve světě je vnímán jako převeliký autor. A v Česku k němu stále ještě jakoby dohledáváme cestu. Je to správně? Já si myslím, že to je těmi náměty, které vlastně Janáček v těch operách má. Když si vezmete třeba její Pastorkyni nebo Káťu Kabanovou, tak to jsou velice, až dalo by se říct, kruté lidské příběhy. Život je takový a my Češi tohleto jako nemáme moc rádi. My máme raději tu prodanou nevěstu. Proč bychom se netěšili o tom pivečku, aby to dobře dopadlo. Teď jste zmínila vlastně opery, které asi pro vás musí být zásadní, když mluvíme třeba o její Pastorkyni. Tak Kostelnička, to je pro vás postava, zaprvé máte za ní Itálii, ale mám pocit, že když vás člověk vnímá takhle jako lety, tak vždycky se k ní vrátíte, vždycky je to pro vás téma, tahle ta postava. Proč? Protože to je obrovský lidský příběh. Je to, pro mě je to taková ženská opera, vyloženě s ženským motivem. Má to obrovskou sílu, je to kruté, ale je to tak zvláštně kruté. Já třeba zpívám i Kabanichu a to mi hrozně dlouho trvalo, než jsem si k ní našla nějaký. To je velmi zlá postava. Ano, ona je totiž negativní. To je velikánský rozdíl mezi Kostelničkou a Kabanichou, protože podle mě Kostelnička vůbec není zlá. Ona má moc ráda tu svoji schovanku. Ona ji opatruje jako vlastní dítě. Teď je v té vesnici je taková osobnost, jak bychom řekli. Prostě co řekne Kostelnička, to je vždycky pravda. Ona má zásady. Ona je neskutečně zásadová. A ona si myslí, že tak, jak ona má velikou disciplínu a je zásadová, tak taková bude Jenůfa. A to prostě, i když to do ní vtlouká od rána do večera, tak to děvče chce žít. Je to prostě mladý člověk a chce žít. A ona v takové zkratovém čase, to je setina sekund, kdy ona se rozhodne, co s tím dítětem. Ona pořád něco chce zachránit, ale ona je pořád, mně to přijde, ona je pořád napřed. A to je ten, ona je pořád rychlejší. Ano, jak se říká, ono jí to rychleji myslí. Ostatní ještě nejsou. Ano, a ty ostatní, než jim to vlastně dojde, tak ona už vlastně ten čin spáchá. A myslím si, jako, že je to také proto, že každý člověk má v sobě to, co tam ona vlastně říká té Jenůfě na konci, že vlastně ona myslela na sebe. Přece jenom všichni si řekneme, Ježíš, a co by o mě řekli? Co by o mě řekli? Že jako jsem celý život, jak se říká, prostě tady něco kázala a vlastně nedokážu ani svoji schovanku vlastně vychovat, aby byla taková, jako prostě já chci, prostě toto. Je to, ona vlastně zachraňovala i svoji reputaci, ale na konci si to uvědomila, jaká to byla obrovská chyba. Musím říct, že to je tak silný příběh a proto také si myslím, to je můj názor, že Jenůfa se nedá se posunout až třeba do dnešní doby, i když je to třeba velice, jako dalo by se říct, nadčasové téma. Ono, příběh. Ale když to vemete, když by se to posunulo do dnešní doby, tak je země jako z Kostelničky jenom obyčejný vrah. Protože se nic neděje. No tak bude svobodná matka. To musí být v určitém období, kdy ještě, aby to z té Kostelničky neudělali toho vraha. Ano. Protože teď je to směšné. Teď by třeba tam diváci seděli a říkali, proč vlastně to dítě zabíjí. Dítě jako, tak co? No tak bude svobodná matka, tak jako se nic neděje. I když je to nadčasové, tak se nemůže to podle mě posunout úplně až do dnešní doby. Když to teď střihnu na vás, charakterizovala jste ji s tím, a co tomu řeknou lidé, tam jde o tyhle ty předsudky společenské. Jak to máte vy sama v sobě?
jak moc se trápíte tím, co si třeba říkají lidé, jak někdy reagují, když je člověk vystaven? Já to mám zase tak, jako by se dalo říct, porovnané za ten svůj život. Někdy jsem se s tím trápila, protože když vystupujete na tom jevišti, tak si na vás lidé vždycky něco najdou. Jsou lidé, kteří vás prostě celý život nebudou poslouchat a nebudou vás mít rádi. Jsou zase lidé, kteří vás mají rádi a rádi vás poslouchají, proto nás zpěváků je tolik, aby si každý vybral toho, komu je líbí ten jeho hlas, nebo kdo se mu líbí, jako když je na tom jevišti, nebo herectví se mu líbí a tak dále. A trápila jsem se dlouho, snažila jsem se jako s každým vyjít dobře. No a teď to mám tak, že se snažím žít tak, aby každý večer jsem si v klidu lehla a měla jsem čisté svědomí, že jsem nikomu vědomě neubližovala. A to, co říkají lidé, tak si říkám, tak se jim moc nelíbím, tak to se nedá nic dělat. Tak oni by to říkali stejně. Tak to pustím z hlavy, protože nemá smysl se trápit. Pravda je, že už máte něco odžito, odzkoušeno, odzpíváno. A teď vlastně, já jsem o tom mluvila v úvodu, ono to je taková sváteční chvilka, protože vy slavíte své narozeniny. Už jsem je oslavila. Vím, ano, jste oslavila, tedy dodatečně všechno krásné vám k ním přeju. A slavíte je v Ostravě zrovna tím nejlepším možným způsobem, protože tady chystáte koncert a to vlastně bude směsice toho všeho, o čem si povídáme. To jste si vymyslela takhle, protože takhle jste to cítila? Tak já jsem se vždycky do Ostravy vracela velice ráda. Zažila jsem tady krásný úsek mého uměleckého života. Zaspívala jsem si tady v operách a zaspívala jsem si hlavně ty role, které byly takové moje srdeční záležitost. Takže já na Ostravu prostě vzpomínám pořád, říkám si, ta doba byla neskutečná, byla krásná. Takže když jsme se vlastně dohodli na tom koncertu, tak jsem pořád doufala, a to je jediné, co mi to pokazí tak trošku ten koncert, že nebudou ty diváci. A vlastně jsme to skoro, by se dalo říct, stihli, že ten covid už skoro odešel, ale mohl si trošku pospíšit. Nebo ještě možná chvilku počkat, to je těžko říct. No, něco takového. Co tam všechno bude k slyšení teda? No vlastně tam budou ukázky z oper, ve kterých jsem tady vystupovala, takže tam bude Lavaly, pak tam bude Lohengrin, André Šeně a druhé jednání její Pastorkyně. Mimochodem tady celé to naše povídání vzniká v divadle Antonína Dvořáka. Těžko říct, jak moc je slyšet za dveřmi, co se odehrává, tam se zkouší hubička. V té jste se myhla někdy? Ne, tu jsem dokázala. Ta vás minula. Jako absolutní začátečník odříct šéfovi Národního divadla, protože já jsem k tomu vůbec neměla žádný vztah. Tehdy mě bylo 28, já jsem se teda sice tu roli, tu Vendulku naučila, a hrozně jsem se u ní nudila. Já si říkám, tak já mu to pustu dám na začátku a hotovo a můžeme jít domů a nemusíme to vůbec hrát. Samozřejmě odstupem času vím, že to není o nějaké puse, že tam je absolutně něco jiného. Ten problém a ta zápletka. Ale prostě když je člověk mladý, tak má všelijaké názory a třeba jsou absolutně špatné. Já jsem skoro celý svůj vlastně dosavadní život stále odmítala věc Makropulos, protože mi byla poprvé nabídnuta také asi tak v 29. A mně to prostě přišlo absolutně směšné, že je nějaká dramatická opera o nějakém papíru a že tam se všichni tváří, jakože to opravdu jako může existovat. A vždycky jsem to odřekla. Pak jsem se došla podívat na činohru Dostavského divadla, kterou režíroval Robert Wilson a hrála to Soňa Červená. A najednou jsem zjistila, že to je absolutně o něčem jiném. Ale to už jsem taky byla starší. Hlavně třeba na tu věc Makropulos, na tu Emilii Marty, musíte projít určitým životem. Aspoň teda já jsem musela, abych pochopila, že to není o nějakém návodu na nějaký lektvar o věčné mládí, ale že to je příběh ženy, která už prožila tak strašlivě dlouhý život. Ono, ta dlouhověkost taky není to, jak se říká, to nejlepší, protože přijdete do určitého úseku svého života a najednou vás nic nebaví. Najednou už jste všechno zažila. Najednou už vás nemáte před sebou už vůbec nic. A
Pak je tam ještě ten druhý podtext. Myslím si, že říkám pravdu, že každý z nás, každý člověk má v sobě tak jako zakódováno po určitý čas svého života, anebo třeba až do smrti, že se bojíme toho umírání. Protože nevíme, jaké to je. A jestli to bude tak hrozné, že někde budeme ležet v nemocnici a bude nám špatně a budou to prodlužovat. A víte, a to si myslím, že to byl i ten důvod té Emílie Marty, že i ten strach toho člověka z toho umírání tam prostě byl obrovský a ona vlastně byla svým způsobem určitou dobu toho svého života šťastná, že tu může být tak dlouho. Ale pak najednou přijde ten zlom. A je to utrpení. A je to utrpení, ano. Protože ta úžasná věta, kterou tam zpívá v posledním jednání, cítila jsem, že smrt nám nesahala, ale ono to nebylo tak hrozný. Vy se bojíte? Tak samozřejmě, dalo by se říct, že myslím si, že lidé se nebojí smrti, ale bojíme se toho umírání a samozřejmě se bojím, abych nikde neležela a někdo mi to neprodlužoval a už jsem vlastně o ničem nevěděla. To si myslím, že to je každému přeji, když někdo řekne, večer si šel lehnout a už se nikdy neprobudil. A to je, si myslím, že pak to je, jak si to asi každý z nás přeje. Bojí se někdy pivkyně toho, že najednou nebude ta chvíle, kdy na to jeviště vstoupí? Tak určitě to jednou přijde, tak musím si to zase už se vracím k tomu, zase si to musím nějak v té hlavě srovnat. A věřím v to, že dokavať ti, v které věří, jak já říkám tam nahoře, tak mi vytyčili nějakou dobu, kdy na to jeviště budu chodit. A když jednoho dne to skončí, tak to je přesně ten okamžik, kdy už oni už mě tam nechtějí. To prostě skončilo. Jak vypadá váš okamžik štěstí? Myslíte jako člověka nebo jako operní pěvkyně? To je velice těžké. Mně toho stačí málo ke štěstí. Já jsem svým způsobem obyčejný člověk, takže když je krásný den a svítí sluníčko a mám okolo sebe lidi, které mám ráda, a prožijeme krásný den, tak to je někdy to absolutní štěstí, které už se nikdy v životě nevrátí a musí si ho člověk užít. Popřát vám hodně takových dnů? Nejlépe? Ty dny by mohly být skoro každý den, to by bylo prima. Přeju vám je. Moc děkuju za tuhle chvíli, protože tahle byla velmi dobrá, krásná, pro mě vzácná. Povídat si s paní Evou Urbanovou byl zážitek. Žijte šťastný život. Děkuju vám. Já vám také moc děkuji.